Tak radíme, výroční utkání jsme vyhráli s Českými Budějovicemi 2-1 po obratu. Jak těžký to byl zápas? Tak asi jsme to viděli, že to nebylo jednoduchý. Jak už jsem říkal, první poločas naší strany nebyl to, co jsme chtěli a nebyli jsme tak sami na balonu. Budíky dobře napadali a neměli jsme takovou mezihru a udržený balony, takže první poločas naší strany špatný. Ty jsi vyrovnával už třetím golem v sezóně, kdy naposled se ti podařilo dát 3 góly v sezóně, vzpomeneš si? Možná to bylo, myslím, za trenéra Koubka, pak jsem se bohužel, myslím, na soustředění zranil. Takže asi to, ale samozřejmě, že mě to těší, protože říkám, moc těch gólů nedávám, ale teď mi to nějak padá, takže super, ale říkám hlavně, že jsme to otočili. A i kvůli tomu výročí a zase jsme se prostě hráli o první místo a to jsme chtěli, takže určitě druhý poločas pochvala a že jsme to otočili a zvládli. Ta tvoje golová situace, bylo lehký, těžký zachovat po té kličce chladnou hlavu? Viděl jsi tam třeba, že tam je nějaká skulinka prostřelit to? Asi moc ne, ale už jsem to říkal, ono se vždycky s Dominem Janoškem smějeme, nebo trénujeme to na tréninku, tak vždycky říká, že to seknu, hra mám to levou na zadek, takže jsem takhle udělal a vyšlo to, takže zaplať pámu, že tam spadlo. Jak už jsme říkali, dneska se slavilo výročí, měli jsme speciální retrodrezy, jak se ti v nich třeba hrálo, jak se ti líbí? Jo, tak jsou vítězný, tak mohli by zůstat. Ne, určitě to něco mělo do sebe a říkám, že jsme to zvládli i s tady tímhletím stoletou akcí, že se to prostě podařilo a vyhráli jsme a máme 3 body. A závěrem, co jsi říkal na zákroky Jindry Staňka ke konci utkání, zvlášť když třeba chytil tu hlavičku na čáře? Já jsem to vždycky říkal, že Jindra je výborný golman a jenom to potvrzuje a chytá výborně, takže tam to byl asi nejlepší zákrok podle mě měsíce neli celýho a klobouk dolů, že tam takhle doskočil a chytil to, takže mu patří velký dík za to, že jsme to taky zvládli. Tak kluky, o obratu, při výročním utkání v Budějovicích jste rozhodli 2 nejdýl sloužící hráči ve Viktorce, celkem dobrý příběh, souhlasíš? Jo, je to pěkný, no, tak vyšlo to zrovna takhle, že jsme s Řízkem to dali góly. Jsem samozřejmě za to rád, ale nerodil se to lehce, no, byl to strašně moc těžký zápas. V čem to byl třeba hlavně těžký zápas? Přišli mi zejména v první půli, Budějovice dělali velké problémy. No, musím říct, že celý zápas nám dělali problémy. Chodili do rychlých breaků, mají šikovný, rychlý hráče, to nám hodně zatápělo a my jsme samozřejmě jim v tom pomohli, že jsme měli hodně ztrát, hlavně první půli a druhou se to zlepšilo, ale šanci měli na můj vkus hodně. No. Vnímá pak člověk o to víc to vítězství jako cennější, když to takhle dokáže i po obratu a ještě proti soupeři, který podal dobrý výkon? Jo, tak co si vzpomínám, i v minulosti jsme tady ty zápasy dokázali otáčet, když ten výkon třeba nebyl dobrý a člověk si to cení, že třeba se mu nedaří, nevede se mu tolik v kombinaci, jak by si přál a potom to zlomíme silou, takže i tady tyhle ty zápasy jsou ceny. Vstřelil si vítězný gol, šlo o nějakou domluvenou situaci, viděl jsi, že třeba Jany tam ten centr bude posílat? Tak Honza Sikora, pardon. Tak ono, už jsem si spíš hledal ten prostor tak nějak intuitivně, že člověk to nějak vycítí spíš a ten balon letěl krásně, já jsem ho v náběhu obránce stál, takže to už bylo jenom o mě, abych ten balon dobře trefil a naštěstí se to podařilo. Nastoupili jsme ve speciálních retrodezech, jak si ti v nich nakonec hrálo? Jo, byly příjemné, kaničky byly taky dobrý, větralo to, takže za mě dobrý, super. Navíc vítězný, takže na ně budou dobrý vzpomínky. Jo, tak jeden si vezmu domů a budu na to rád vzpomínat.